Tohle není obyčejný hotel, tohle je rezidence Iron Cube v Karlových Varech. Nově zrekonstruovaná investiční nemovitost, která dává smysl. Jsme v Karlových Varech, městě s mezinárodnou klientélou a celoroční poptávkou po kvalitním ubytování. A právě tady stojí Iron Cube. Iron Cube je rezidenční dům se střednědobým i krátkodobým ubytováním. Navržený tak, aby byl komfortní pro hosty a efektivní pro dlouhodobý provoz. Plně vybavené apartmány, moderní design, kuchyňské kouty a vlastní koupelny. A také wellness, které zvyšuje atraktivitu i obsázenost. Rezidence Iron Cube je po rekonstrukci a připravena k okamžitému provozu, což je výhodný z hlediska investicí. Pokud vás zajímají detaily, ozvěte se mi a domluvíme osobní prohlídku.